Ale dnes kuci nás dneska potáhá, ok? Jsem si zaplatil, aby hrál se mnou, aby nás potáhal, jo? O co se hraje? O dobrý pocit. A o content na YouTube. Hlavně mu to nepokaz. Hej, čete, vy mě hrozně podceňujete. Ještě vám musím říct jednu věc. Na dnešní stream koukáme slečna, která se mi líbí, moje crush, ok? A potřebuju zapůsobit, víš? A není lepšího zapůsobení, než v Minecraftu. Při výhře Minecraftu turné. Když se jí zapůsobí v stream, dědo? Hej, přesně, hej, chat, vole, já vás nenávidím. My se dostáváme do té éry mýho věku, kdy mi budete psát dědo, protože jste skurvení, vole, 2004 a vejš narození, do prdele, vole. Chat, hej, jdeme na to. Ok, takže jsme Karmínová. Neboli červená. Jak jsi na tom s parkourem, dobře? Jo, já jsem ho vždycky doskákal. Ten chceme dávat co nejpozději. Já si myslím, že naše nejslabší hry budou vlajky a DSNDS. Nevím, jak si na tom s Lukem, ale to DSNDS. Aha, mě odpálili. Nice. Jo, to je nový update, že vlastně v tom lobíčku nějaká osoba dostane random look, kterým tě vystřelí prostě. To je super, že my dva jsme letěli nahoru, no. Máme v týmu tebe to a mě. Random, to hodím random, to vajíčko. Dobře. Oni vystřelili a jdej vás fatlaxem. Wow. Doufám, že tu levitaci nebude mít na minihře. Máme na 4,5 minuty, jakoby. Takže nás vystřelili jako největší konkurenty, to začíná dobře. Gridcraft. Bože, musím nachystat Google. Budeš to mě nachystané, jo? No samozřejmě. V první místnosti je dried kelp. Jo, první místnost okay. Je dried kelp, dried kelp musíme pozbírat kelpce ve vodě. Jo, já udělám pec. Jo, my hrajeme spolu. Jo. Okay, předtím to bylo tak, že jsme měli každý svůj vlastní celu. Takže já jdu těžit strom, jdu dělat pec a ty vytěž ten kelp ve vodě. Musíš to vzít tou sekirou, myslím, jo? Pohodě, není problém. Mu stačí 9. Mám crafting, udělám krumpáč. No možná vytěžím dřevo tady na máš, pečení. Tady máš dřevo, dropl jsem ti dřevo, okay. Dropl jsem ti dřevo. No stejně potřebuji. A udělej si taky krumpáč a natěž se. Stone, jestli můžeš. Já možná vezmu dvě uhlí, rovnou. Jo, mám 8 koblu, udělám tu pec. Yes, tak já letím nahoru za tebou, hodím tam to uhlí, hodím tam ten kelp. Já to nemůžu. Aha. To je značně nepříjemný. No, co teď? Můžeme to třeba nějak griefnout, ten item frame, jak to šlo minule. Kdyby jsme to třeba nějak rozbili, jestli tedy je vytěžit písek, když na to hodím písek, myslím, že to vypadne. Tak si myslím, že se rozbije ten písek, ale kdybychom si sehnali kbelík, by to možná šlo vodou. Jo, nejde ten písek ani pokládat. A to jsme měli první, protože jsme první, kdo to napsali do chatu. Měli, já jsem koukal. Už to jde, už to peču. Okej, okay, nádhra. Uděláme si asi stoneový tools, ne? Možná udělám ještě jednu pec. Jo, to je dobrý nápad. Já natěžím ještě kobl. Mám 8 koblů, stačí, když natěžíš dřevo. A nemám krumpáč, ale udělám druhou jo, pec, já jsem takže házal, to můžeme pec rychlejc. Jo, dobré. A ona ta druhá už nejde položit, ona jde položit jenom jedna, takže můžeme pec jenom v jedné. Jo, a ono je docela dobrý to, že nemůžem těma s tou novýma věcma těžit. No, takže jo! Jsem úplně zbytečně. Tak to je blbé, no. No ale krumpáčem se dá těžit, jenom tou sekerou to nejde. Máš nějaký ten kobl ještě? Mám ho 17 navíc. Jo, to bude stačit. A to uhlí máš taky. Uhlí jsem dal do pec, ale můžu ještě natěžit nějaký. Jo, já si myslím, že se nám bude hodit, já si myslím, že možná ještě budeme něco smeltit. Běžíme, máme to. Zkusit mě? Ty ten blok? Jo. Let's go! Jo, nám to sebralo věci! Mhm. OK. Fletching table, na to jsou potřeba flinty, myslím. Takže potřebujeme gravel. A potřebujeme dřevo. OK. Gravel je tady. Spírám gravel. Ok, mám dřevo. Dva flinty potřebujeme, že jo? A 4 oky nebo plenky nebo logy. Já doufám, že to může vůbec spadnout. Mělo by, ne? Ani jeden? No a co teď? A nemůžeme pokládat. Myslíš, že jsou tady bariéry? Že to jako nepřeskočí? Nahoře, jo, on to tam právě při testu to lidi právě přeskákali. ne, že by mě to napadlo jako první věc. Oni mají diamanty. To možná nějaký budou, ale na mě to se nějak něčemu diamanty. To možná kivuje, ne? Diamanty. My furt nemůžeme prostě placeovat. Pak to nejde nějak vycraftit, jo? Mimochodem není triple damage. Že my skončíme poslední asi. Ale to nevadí, protože to je první minihra, tak je za ní málo bodů. Mám flint, jeden. A ještě druhý. To je super, že Padlaxas a Dave to dokončili, když my jsme si ještě nedostali přes flint. Ale on to stavil, on ví, co tam je za bloky. A mě furt chybí jeden flint. Napiš ještě do chatu, ať máme flint. Když to napíšeš ty, tak nám ho dají hned. Já jsem no name. Cítím se hrozně podveden. Mám ho. Nice. Let's go. My jsme měli takovou nevýhodu. Velkou nevýhodu. Okay. Scaffolding, stringy a sticky. Máš stringy? Počkej. Někde tady musí být stringy. Tady někde nebudou pavučiny. Tady je to, tady je. Jo, tady. Jo.
A to asi nevytěžím sekerou, če? Musíš udělat meč? Co je meč? Běž zatím nazbírat ten bambus. Ten už je nazbíraný. Ten už je nazbíraný. Já nemůžu položit crafting, takže neudělám meč. Nejde to na mé sekerou zničit? Zkusit mi... To ti nedropne. Tady music disk. Položil jsem crafting, tady. Jo? Jo. Super. Kolik je těch stringů potřeba? Jeden. Ok, mám. Tady máš bambuse a děláš jak žebřík, akorát string dáš nahoru do prostřed. Jo, mám ho. No. Crying Obsidian, Respawn Anchor. Tam potřebujeme Crying Obsidian a toto. Zbírám Ghost Diamante. Jak se to craftí? Crying... On to není v té craft knížce. Já nevím, co potřebujeme. Ale mám Glowstone, kdyby bylo třeba. Já mám diamantový krumpáč, tak zatím po Google já natěžím ten Crying Obsidian. A budu stát radši u ty lávec, nám nestane to, co se stalo jim. 3 glowstony a 6 crying obsidianů. 6? To budu těžit týden. Unlocko, no, to, co jsme mohli vyrát, bude bez problému. Vyhrajeme další minihry. Samozřejmě. Museli nás trošku nerfnout, jako nejsilnější tým hře. Jo, už vidím. Aha. Jo, tak to registruje jenom mě. Cítím se si jako dobré, polichocen, no. Samozřejmě. Granit. Potřebujeme tady ten kvarc, natěžím, udělám krumpáč a potřebujeme kobl. Ok, natěžím kobl. Kolik toho koblu potřebujeme? Trochu. Myslím, že máš dost, když tak něho hoď. To znamená trochu. Mám 5, 6? 3? Jo, okej. Okay. Asi. Mě to přehraje ten zvuk, že mám ten blok, ale nedá mi ho. Já jsem si všiml. Okej. Okay. Jsme 16. Ty což je celkem vole. Zajímavý vzhledem k tomu, že to... Ono to dává jakoby po dvou místech. Ale Sivanka před náma to dokončila 8. A my jsme 16. A před níma to dokončil Toshio 15, ale... Aha. Oni totiž byli odpojení, takže oni jak se připojili, tak je to napsalo, že to dali jakoby znovu. Jo, aha, okay, makes sense. Počkej, zkus se odpojit a připojit, třeba nám to dá víc bodů, že jsme to dokončili víc. Okay. Za pokus to stojí. Nenapsalo mi to. Unlocko. Jo, mě to napsalo. Tak? Mám to udělat ještě? Můžeš? To udělám ještě. Vůbec neabizujem bugy, chat, v pohodě, jo? Kdyby něco, tak se nic neviděli, chat, okay? Kdyby něco, tak nic. Už to dokončil poslední. Dobré, 200 bodů, tak nic. Jsme poslední. Měj 1560. To bolí, no. To zvládnem. Teďka se to bude násobit a my budeme jenom na tom lépe, lépe. Kamo, kdo má luk, rychle, vyhýbej se. Jo. Hodím to do DSNDS asi. A minul mě. A mě se to nespawnulo. Ono myslím, že stačí, když nás trefí jakoby dovnitř tady tohoto, jakoby aha, do toho, kde stojíme. Tak je možné, že jsem ten čip odrazil, protože jsem stál na boku. Ježíš, ne, oni jdou všichni do našich silných miniher. Dobré. No, ona přechází za ranky slíku do parkouru. Dobré, to jsou survival games. Okay. Survival games bychom taky mohli zanat docela dobře. Jo, taktika je, nechoď na spawn, tam není grace period, takže tě můžou okamžitě zabíjet. Takže okay. Zdrhejme úplně pryč, běž za mnou, jo? Okay. Půjdeme pryč a půjdeme sbírat dobré věci. Okay. Nám jo. Stačí bod za přežití. Je to stejná mapa jako minule? Ne. Jo. Jo? Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Mačkej levé, může se hitovat, dobré. A utěkáme tady tímto směrem, jo, vidíš? Kam vidím, dolů po cestě. Jo, já mám puštěnou tu hudbu, ne, spavu se zastavit. Jdem po cestě, ne, dál? Jo. Tady dřív nebo později musí být nějaký bedny. Tady jedna. Čestá. Dobrý. Běžím dál po cestě. Zajímám tady doprava, jo? Doprava, na odbočce, tady druhá bedna. Mám meč a sekirku, dám ti sekirku. Jo, děkuji. Potřebujeme hlavně shieldy, ty jsou strašně OP v této verzi. Pojďme tady, toho spawnu. Mám pro tebe stunový meč? Já mám dva stunový meče a ještě jednu sekeru navíc. Pojďme nejdřív pryč, potom to pořešíme. Ty potřebujeme hlavně odbírat ty věci, aby být safe. Dvě enderperly, hodím ti jednu. Mám jednu. Paráda. Běžím dál do té chaloupky tady, jo? Nebo do té farmy, jakové. Nechám ti tady se stunový meč, jo? Je tady tým po mé levé straně? Nevím, jestli chceme jít po nich, kdo to je. To je Fatlek s Davem, ti jsou nubové, to by se mohli dát, ale neutočíme po nich. A oni to asi vybrali. Nevybrali, oni teďkom přišli. Mám šarpné zbojku, když tak? Já taky. Nahoře jsou dvě bedny, beru to vlevo. Okej, další enderperla. Mám jeden instant heal. Okej, tady by měly být někde enchanty. Tady už to vybrali. Tady by měly být někde kovadliny. Když uvidíš takové světlo, jakoby lampu to připomíná, tak tam bude envilka. Okay, a v těch tady... polích bývají česty taky. Mám čestku? Yeah. S jídlem, kdybys potřeboval jídlo, mám hodně. Já taky mám dost. My potřebujeme hlavně ten shield. Bez toho shieldu moc neuděláme. Tady je tým.
Oni ječej jsou, pojď pryč, mají dobrý gear. Za nima jde tým s dobrým gearem. Oni tam měli ten shield, no. Máme když všechny perly. To světlo. Mám tvůj oblíbený potion, ale nebudu ti ho dávat radši. To je dobrý nápad. Mám sharpness dvojku na meče, protože jsem skurvený čurák. A mám protection jedničku, kdybys chtěl. Na knížce, jestli máš level navíc. Level 2. Můžu hodit třeba na kalhoty. Tak kudy teď? Ven si jedno to ender perlu. Mm-hmm. Já mám dvě. Teď mám taky dvě. Hrozně nahlas. Je, hrozně mi to udalo uši. Ono je to nastavené, že to přehraje na každém hráči, takže když jsme dva u sebe, tak je to o to hlasitější. Tu čestu jsem vybral pod vodou, tam nic. Jo, a tady se přibližuje border, takže my se měli trošku in. Ať máme vlastní pozici, ať pak nemusíme získávat. Já vím, čete, bolelo to do uší, chápu to, v klidu, čete. Tým tady, před náma. Vymknutí botte. Je tady neviditelný někdo. Jo. Jsem trepnutý? Pozor, on je tady. Oni jsou oba neviditelní. Pojďme pryč. Pojď je zabít, kámo, jsou neviditelní. Oni mají meč, ale. Pozor, jde po tobě. On má ironový meč, to nedopadne dobře, pojďme pryč, to nemá cenu, okay, to se nevyplatí. Jim to vyprší a potom když tak můžeme jít zabít, ale to tady nemá cenu, to by se nedali. Pořád se ženou za náma, jo? Oba dva. Vidím, pojďme prostě utíkat, tam je žlutý tým. Pozor. Je to u mě? Já je prostě nemůžu hitnout v tom invisu, mě přijde. Ukládám si cake. Je za mnou, pozor. Portu, jo? Mám málo. Ty, kam mě? My bad. Teďko mě vidím, teďko ti můžu navigovat teoreticky potom. A i to je problém, takže já budu muset jít dát pár killů, aby jsme toto, a to nějak zvládl. Ok, survival games není moje silná stránka, víš, jako to potáme jako na parkouru a tak, to bude v pohodě. Počkej, žijou mod nebeští, já mám s nebeskýma a dobrovolnou alianci. Ok, já tě můžu k ním navést teoreticky. Jo, já jsem napsal Lebanovi, že potřebuji helba, uvidíme. Jsou na 30 a 90 v souřadkách. To bych mohl dát, ne? Tam je další tým, ale... nevidím moc, ale nevidí ten tým zezadu, takže jde jebe. Můžeš teoreticky si do toho zkusit přimíchat. Já mám ten instant damage. To by mohlo něco udělat, ne? Mohl. Nebo mě chyry. On má fire aspect. A má hlavně štít, oba mají štít, kámo. Já jsem dead. Sakra, chyry je dobrý, jo. Jakože, ani ten gear jsme neměli moc dobré, upřímně. Jako, on má full iron, kámo. To je hrozně prdeli, když proti dobře někdo s full ironem a máš vole jenom čepici a kalhoty. Jo, my jsme nedostali ten shield, to byl největší problém, a ten fire aspect to byl taky problém. Nevadí, v pohodě. Jako dokud jsme na tom takto dobře, tak je to pohoda. To jsou prostě první minihry. No, zatím nám to moc nejde, ale nevadí. Dáváme to první minihry. Máme vyhraný hlasování, takže to je minihra, kterou máme úplně vyhranou. Takže tak, když zůstane úplně nakonec, tak to pro nás bude úplně nejlepší, že jo? Ono je to udělané teď tak, že ta minihra je jakoby devátá special, oni se nehlasuje, takže ona je jakoby prostě za jedenkrát bodu, takže už to nemá takovou váhu jak předtím. Máme 10 plus 6 krát 20, myslím, krát 1,5 to je. OK. Nebo tak nějak. Bodů. Jako neumřeli jsme jako první, bral bych to aspoň takhle trošku pozitivně. Jsme možná měli zkusit pro ten střed upřímně, protože tam se začátku mohli dobrý věc. Tam je hlavně problém v tom, že my když tam půjdeme a někdo tam sebere sekírku, tak tě vyseká, ty nemáš armor. A tak armor, to jsme měli být mage, který seberou rychle tu zbraň. Jako, jo, ale je to strašně velký risk. A kdyby sebral někdo tu sekírku, tak to je jeden crit plus normální hit, asi mrtvý. 600 bodů, okay. Zkontroluj si, že ti to napsal, že dostal body. Měl bys tam mět napsané... 360. Jako nejsme poslední. nejsme poslední, to je... Ale náskok má nebeská fakt jako hodně velký. Jako 1600 bodů náskok už je docela jako razantní a bude muset vyhrát tak 3 minihry po sobě, abychom to pěkně stáhli a udělali si nějaký vlastní náskok. Což jako parkour by pro nás mohl být dobrý. Jsou tam i nějaký jako bonusový body za umístění, nebo je to jenom... Čistě. Parkouru je podle checkpointu, kolik dáš. Ok, to dáme všechno. Takže čím dál se dnes nechtím vzbudu. Pojďme dát DSNDS. Já jsem to hodil dozadu, na zeď slizu. Jo, to nevadí, zeď slizu nám právě půjde si myslím, a to nevadí. S mým štěstím, když někom tryhardíme, tak spadnu doprostřed, ty vole. Tam je bariéra, tam je přidaná bariéra. Fakt? Ono se to pojmenovalo Tomova bariéra, protože tam spadl dvakrát. Já vím, já jsem si u toho hrozně ujebával. já právě proto se to tak pojmenovalo. Co to je zač? To budou areny kyslíku. Ok, to je naše nejlepší minihrásy. To dáme. Areny kyslíku, to je... PvPčko. Dá se to udělat tak, jak minule bylo to team killování, tedy když dal nějaký jeden hráč 3 killy,
A ono už to nepůjde asi. Počkej, zkusím hitnout. Jo, nejde to, oni to zrušili, tak nic. Že když dal 3 kily, tak jsi měl 0 bodů. Takže ty zabil z 2, zabil s teammate, tam měl z 0 bodů, protože to bylo bugle. Ale ono jde udělat, aby jsme měli oba dva 2 kily, protože tady je kaktus. Okej. Ty se můžeš zabít do kaktusa, to jsi šetlo kill tomu druhému, a to je jedno. Sekirka nebo meč? Sekirka nebo meč? Sekirka. Že ruší shield. Oni targetujou. A jim dávám nehorázný damage. Když tak utěkej, Dave má jedno, jo, já mě ještě nehytli pořádně. Fatlax je mrtvý. Nice. Dave je mrtvý. A tebe zabít nemůžu. Ty jsi ho jakoby vyžral, no. No na kaktus. Soráč. Nedělej to, ty jim dáš kill, když se zabiješ. Aha, okay. Jo. To bude asi nejlepší vždycky, když ty tam naběhneš, potankuješ ty hity a je vysekám. Jako ty jsi mi říkal, ať uteču a ubral mi reálně půlku srdíčka do té doby, až potom mi začal utíkat Hunger Bar. Jo, ono je na začátku strašně velká saturace, takže vydržíš dlouho právě. Já mám taky plné HPčka, takže víš co, já mám Dave, půlku, to vidíš pravda. Že toho se musíme potrhardit, toho se musíme vyhrát. Ideálně s čistým skórem. V ideálním světě. Nejtěžší bude huňáčův tým, protože tam je Eban, ten nejlepší český. No jo, ale tam budeme hrát jedna ve dva, že jo, takže jako... A tak huňáč speedrunoval Minecraft, ne? No jo, ale speedrunovalo 3 hodiny, vole. Já jsem viděl, že to dal za 50 minut, myslím. No jo, ale po 30 dnech, vole. Kámo, každý, kdo speedrunuje Minecraft, dá po 30 dnech 50 minut, je vědí? Kámo, kolik máme my speedrun? Po 30, ne, čata? A to jsme to hráli tak 3 dny, 4. Rovnou napsalo body, jo? A první kolo? To je broken asi. Tak dáme si znova první kolo, veď. Body navíc. Jo, on umřel mod, takže tam jiný hra se moderátor. A to je ten stejný tým, tak pojďme znovu. Tak to by měli trounout, ne? Správně. Měli, no, ale... Tak vyžral jsem ti oba. Nice, pěkně. Mně napadlo, že když jsem najítal Fatlaxe, že bych mohl dát backstep kámo Dave'ovi a pak jsme měli 2-1. Typci mají Infinite farmu. Kámo, můžem celou dobu hrát proti Fatlaxovi a Dave'ovi, prosím. To fakt jako ne. To by byla pohodička, no. To by bylo velice slušný, no. A tak dostali druhý pokus, znova to posrali, tak si nezaslouží třetí, ne? No je to Dave, on ten turnaj vlastní, on může být proti mají 10x, ale tak nám to nevadí. A když se nám to bude sčítat body, tak co bychom to jako plakali, veď? Huňáč má taktiku zavadný silnější a pak do druhého. Krampy Flamingo, ti Krampy je celkem dobrý, on trénoval teď PvP, jo, ještě opatrně. Mám break and shield. Krampy dead. Ok, mám 4. Neumírej, utěkej, ať nemá ten kill. Mám 2, nechávám ti ho. Nice. Jo, díky. A je lepší takto jim nedávat ty body. Bez skutečnosti jsem měl 3,47, sorry, bejtil jsem. A tak i kdyby jsme prohráli proti Ebenovi, tak pořád jako jeden lose by byl pro nás jako fakt v pohodě. Jo, a navíc mu on není zas tak dobrý v parkouru, takže tam proti němu získáme, jako kámo, tak v pohodě. Kámo, sadím se, že Huňáče nedá víc než 2 checkpointy. Rychle zabít Huňáče a potom dát 1v2. Já bych spíš toho Huňáče netargetoval upřímně. On bude mít problém podle mě trefit tu shotu upřímně. Ebana chceme targetovat určitě. Yes, půjdem po něm oba, budeme Huňáče podle mě úplně ignorovat ze začátku. Jako ono já když nabejtím toho Huňáče do 1v1, tak potom se běhnu a Eban to nebude čekat a dostane 2 kryty úplně zadarmo. Uvidíme. To je blbé, že nevíme, co je za tým. Nevíme, tak no. Tak to, už to nejde vidět. Ono to je jakože omylem, ale potom Dave řekl, že to je umyslný design, že to je tak lepší. Krsando, Siviaka, to bude v pohodě. Jsem ještě nepoužil štít, ale mě nemůže trefit, jak tancu dokola. Jo, jsem říkal, to je pohodička. To bylo fakt dobrý, kámo, ona vždycky se chtěla na mě napřát, ona se mi prošel a mě nemohla trefit. Tady den, s proti komu jsme hráli, to byl Krsando, to je Hunter z mojich manhuntů. Okay. Takže to je prostě easy. Ještě půjdeme proti Smaragdovým, ti budou silní, půjdeme proti Azurovým, ti budou asi snad v pohodě, doufám, Švestkový by mohli být ještě tav. Noob, 15 let MCI je poslední, trůnu. Jako Smaragdový pro nás bude důležitý porazet. Kvůli bodům. To je Eban. Ten napravo. Já serem na Huňáče. Dead?
Nice. To je tvůj, já ti ho nechám, ten děkuju, je tvůj. Děkuju. Ježíš, to je noob, pane bože. Tak ty jsi ho nehorázně rozbil. Bylo mi jenom 2,5, ty vole. A to byla dobrá taktika, to byla fakt dobrá taktika. On chudák nevěděl, co má dělat, protože uňáč nás nestíhal zezadu. Má nervy. To je dobře, nedívím se. Let's go. Že prej, tyhle si nám budou udělat největší problém, ty vole. I si mi, jaká nám dělala dobrý, větší jo, problém. Ale... Ne, to ne. Eban je dobrý, Právě mi Eban napsal shut the fuck up. Kolik je tady týmu, 10 teďko? Jo, budeme hrát proti 9. To ti napravo píše kolo. Teď hrajeme 5 z 9. Jo. Ty desátkový tom, toho pojďme targetnout. Už je minus? Jo. Okay. Dostal nehoráznou bídu. Uňáč má dobrý nervy. To je dobře, Tak to Pěkně, má být. Dobře, musíme vytilčit své nepřátelé a potom budeme větší šanci když na když tak mu můžeš psát message, Já už jsem jim psal, neboj se. Jo, tak paráda. Nemáš takové nervy, ale to je naprosto... Hele, teďkom třeba Eban umřel a zůstal jenom Uňáč, takže dostanou... Jako dostanou své body, ale díky tomu ještě na farmy někoho jiného. Musíme je dohnat. A kdyby šel proti nám nějaký tým, který spamuje meče, tak prostě používej hodně shield, protože to prostě neudělá ti nic, že jo? Vem, no. A je dobré třeba potom aj zdrhat a vždycky se jenom otočit, dát jim jeden critical hit ze sekírky a pak zase zdrhat. To prostě yes. Proti mečům nejlepší taktika. Tohle by mělo být v pohodě. Pojďme asi po X-kovi, ale si myslím, že to nebude ani potřeba. Bylo hodně v pohodě. Zatím je to pohodička. Ještě jo, zatím to dostal, jo, Uňáč dal kill, tak to je neuvěřitelný. Svět se v prdelo obrací. Uňáč dal 1v2, kamo to dal proti komu? Nedal 1v2, teď Bex zabil Eban. To by mohli být smaragdový, pokud půjdem proti smaragdovým, tak targetujem Chiryho, jo? It's okay. Chiry. Je to on. Ten nalevo, jo? Slow. Já jsem na kill. Mám Chiryho? Nice. Pojď to stáhnout možná trošku. Okej. Okay. Proč točíš po mně? Nevím, protože jsem retard. já si celou dobu říkám, co se sakra děje, proč jsou po mně dva lidi. Když je proti nám jedno enemy. A já jsem na to bral tolik hitu a říkám si, proč je to nejde, to je dozad. Okej, okay, takže... Drže, už hej, čet, zbývají... tak to bych zbýval, čete. Stop it. Porazili jsme, i když jsem to trouval, okej? Okay? Kámo, kdyby byl team damage, tak jsme asi prohráli. Je to velmi pravděpodobné, ano. Ještě, že je to vyplnej. Ty půjdeme proti... Ono je to stejné barvy, jak minule, co jsem šel, takže teď by se měl jít proti Azurovi, myslím? Ne, počkej, nevím. Ne, švestkový, Bexou target, jo? On je po mně, máš ho 1v1, jo? Tam crackly shield. Počkej, dopojem. Crackl jsem ho. Tam crack. Nice. Let's go! Good job. To bylo close. Bylo to víc close než předtím, no. Ale zvládli jsme to, historie se nikdy nebude ptát na to, kolik nám bylo životu. Prostě jsme je porazili. A poslední budou Azuroví, myslím, což je Jay a Alo. Teď mají docela hodně bodů. Škoda, že ta main hra tak brzo, no. Dáno. To nám moc nepomůže. Já mám tam ještě ten parkour a jestli bude snížený timer, tak by to mohlo být fajn pro nás. Yes. Kdyby byl snížený na půlku, jak si myslíš, že bychom to stihli doskákat? Jo, já asi jo. Impostor Marvex, Aničko. Dobře, budeme otvírat... targetovat z Azurový. Asi no one from you. Ok. To je napravo. Asi bude toho Jajíka. Jo.
Mám crack? Jo. OK, bez jediný smrti. Let's go. To bylo dost v pohodě, jo. Ráno mi zbyt plný život. Jay je sponzor mojich videí, jestli zruší sponzorství, tak jsme v hajzlu. Žádný sub, ale ne. Už to začíná. Marve. Ano. Uděláme si sásku. OK. Jestli vyhrajeme turnaj. Mhm. Tak jak budeš dělat video, nebo tvůj editor, jak bude dělat video z tohoto turnaje, tak budu mít link na YouTube v popisu. To bych ti tam dal i normálně. Dobře. To bylo fajn, doslova, když na mým streamu dáš vykřičník tým, tak ty máš svůj kanál teďko, protože spolu hrajeme. Let's go, děkuji. A když prohrajeme, tak navrhni něco. Mě třeba napadlo, že udělám stream, kde třeba 10 000krát řeknu Marvex. OK, a dobře, my to stejně vyhrajeme. Jo, já jako jo, samozřejmě, že nebudu dělat sásku, která je nevýhodná pro mě. 8 kilů jsem měl. Kolik máš kilů? Já mám 10. Let's go. Nice. 600 bodů. Jsme se dosa pěkně rozložili. Pěkně jsme se posunuli dopředu, jo. Dobře. Smaragdová je první, to bude strašně strong tým. A smaragdová jsou na tom fakt dobře, jo. Nebeská, to je huňáč, no. Jo, tak oni trovnou parkour, to je v pohodě, jsme vlastně už toho před něma. To je pravda, ale smaragdový netrovnou parkour, Chyry je dobrý úplně ve všem. A hlavně on je ze Slovenska, on má slovenský internet a jak je seď slizu, tam když ti nefunguje internet, tak máš výhodu, protože ty zdi projíždí tebou. Já dám DSNDS. OK, hodím tam taky. Sakra. Mně se zatím nespanulo jediné vajíčko, protože ty když trefíš jenom hitbox té ovce, když ani netrefíš tu ovci, stačí hitbox. To je velice ano. A stejně ta tvoje ovce odejde pryč. Doufám, že nepůjdou všechny do parkouru. Ne, vypadá to, že ne. Bude esový závod nebo zeď slizu. Esový závod? To je ta funkční minihra. Jo, doufám, že bude fungovat znovu. Esový závod mě individuálně moc nejde, ale myslím si, že to by mohlo být něco, co půjde tobě. Nikdy jsem to nehrál, takže nemám se menší tušení, nebudu upřímnej. I když ono je víc ovcí v DSNDS, tam jsou 4. A tam jsou taky 4 v esovém závodu. Esový závod, OK. Full focus, chat. Tak jo, moment pravdy, jestli to bude fungovat. To je velikou otázkou. A jinak je ta mapa trošku přestavená, to stavili Krampy s Kájou. To je ten, co hraje proti nám. Okay. Ano. Oh, ono to funguje. Já nic nevidím přes ty lidi. A mně se nedal jump boost. Mně se taky nedal. Zajímavé. Oh, bože. Na více kol? Ne. Jo. Podobně. Kam proč plavu? Někdy bugne ten trident. To už není chyba, ale turnaj, to je chyba Minecraftu. No jasně, to je pohodě. Mně se nehodila elitra. Tam to prostě buglo. Ale no tak. Jsem byl druhý. Jsem za tebou hned. Mně se nehodil checkpoint na startu. Chyry mu taky ne, on si toho nevšiml, ale. Full focus. Vidíš si přede mnou, já jsem ti říkal, že ti toto půjde. No, musel jsem se do toho trošku dostat, jako. Pořád si nepamatuju pořádně tu mapu. Ne. Kurva. Čoknul jsem elitru teďkom hrozně. Jsem viděl. Nestane. Jo, když máš speed boost, když máš ten speed, tak neskákej. Okay. Ježiši. A když máš... Když nemáš speed boost, tak skákej. Sprint jumpuj. Okay. Sekl se server? Ne. Jo, mě se sekl. A dobré už. Vidím, že mi to nedává checkpointy. Jo, tak když tak skoč do voidu, protože to by se možná nějaký nevzal. Kámo, mě to vrátilo na litru, to mě poser. Ne problém. Nemusím prolítávat těma diamantovýma ringama, ne? Nemusíš. Ty mě to zase nedalo litru. Bra. Hlavní je, se vždycky dívej, se ti vystřelí ty fireworky.
Když ti nevystřelí, tak ten checkpoint prostě nesebral. Okej, okay, okej, okay, okay. Tak teď jsem klesl tak o 10 pozic, kámo. Ty vole, moje nervy. Jsem se vrátil tak o 6 checkpointů dobrých, upřímně. Se myslím, že stalo i Chirimu, takže to je dobré pro nás. Ne, že bych teda Chirimu psal nějaký neúspěch, jo, ale... To je před náma. My musíme vyhrát. Jestli chceš vyhrát turnaj, kamarádi neexistujou. Je to tak. A on ti to vlastně udělá ještě takový ten zvuk, takové ty penízky. Jo, jo, všimla jsem se. Ten checkpoint. Mám druhý kolo. Pěkně. Jako už bych ho měl tak před týdnem, no, ale užel. Otva? What happened there, chat? Dokončil jsem to. Čtvrtý su. Chyde třetí, ty vole, což hrozně daleko přede mnou. Já tě spektejtuju. Chceš nějak radit, nebo to zvládáš? Zvládám, v pohodě. Super. Ne, úplně v pohodě, ale zvládám. Tam vždycky nemusíš skákat hned, tam můžeš doběhnout na konec toho. Yes. To vím, to jsem si všiml. Krát, lítám blbě, protože jsem píčus. Tohle není úplně moje silná stránka, ne? Ty jsi vážně dovolil, aby byl 90kový tom před tebou? Ano, dovolil. On se to zaplatil. Yeah. Že to je držou o jedno XD v chatu a vypínám tři. Jako fatlex máte poprvé jedno ze tří kol? Noob. Zkusím dát aspoň tu top desítku, ať aspoň trochu nějak vypadá. Jo, to je doable, to je doable. Že on je tam třeba taková top pětka, která to prostě dá hned a... Pak je takový ten mid a pak jsou ti, kteří to nedokončí nikdy. Je na to nějaký časový limit? Jo. Je, kam jsi to... Nevzal jsem elitru, já jsem to chtěl obskočit. Jo, tak to, nejsi musíš proletět tím... Jaj, tak to spím. On si tu elitru dává ten kruh. On ti předtím neproletěl. Já už zná ty tričky, pěkně. To se naučil, ne? Paráda. Tady mě to dvakrát nedalo elitru, já jsem byl tak mad. Uh-huh. Jo, no. Mě to vlastně dalo elitru. Tady je blbé vyletět. Tady je to právě blbé vyletět takto, no. Že to je strašně daleko ten checkpoint. Let's go! Desátý, okej? Okay? Říkal jsem na tom desítky, okej? Okay? Jako potál si tuhle minihru lehce? Snažím se. Jaký je můj nejoblíbenější youtuber? No teď asi Marvex, nebudu vám lhat, ale jinak samozřejmě, jako... Samozřejmě, že to je samozřejmě. Ale já jsem tady v situaci, kdy nemůžu si jít nic jiného. Kdo to dokončil jako první vůbec? Dave. Jo, jo, logicky, no. A Krampy, který se vel mapu, druhej, zajímavý. Nevidím v tom žádnou spojitost, že? Nevidím v tom žádnou spojitost, že organizátor a člověk, který stavil mapu, dokončili první a druhý. Nevidím v tom jedinou spojitost, že? Ani jednu. Proč tady Anorak stojí? Je to kiklo. Huňáš ještě nedokončil, bude poslední čtyři. Je... Vidíš, jak jsem zasekl o list. Koukám na to. Já už se těším, jestli si bude pouštět ten tvůj záznam a dostanu ho třeba do týma a uvidí, jak ho tady trash-talkuju. Chudák potom bude muset být se mnou. To je naprosto v pořádku. Čumek dinosaur elitru a chyt nerapla na stream. Dostal ju, ale je kreten. Ale dobrý, zvládl to? Ne, nezvládl. On to nedokončil. Okej, okay, už jsme druzí. Jsme druzí, ale ten náskok 2200 bodů je insane. Je bude těžké je dohnat. Já nevím hlavně jako v jaké minihře proti ním získáváme hodně bodů. Ten parkour budeme asi even, když to není na umístění. Od jako Chiry doskáče parkour určitě, to se nebojím, že by ho nedoskákal. Ale ten Lukid by ho doskákat nemusel. Ty krejso, co mě tu pomlouváš, Vňači? Místo toho, abys chodil na můj stream, tak by ses... Tomu to jdu říct, víš, máme pauzu. Huňáči, místo toho, abys byl u mě na streamu, tak bys se měl snažit aspoň dokončit minihru, aby chudák tvůj teammate tady nebrečil. Kámo, ale s tím, to, vole, to je hard, vole! Já se tam zase úplně na konci jedný sračky, protože neumím lítat s elitrou, protože jsem to v podstatě nikdy nedělal. Prostě je to zase, ta hra mě trochu. Kámo, to máš jak se sexem, taky jsem nikdy předtím nedělal, ale na jedničku. Super, no jistě, dělej se tady ze mě srandičky, ty vole. To je prostě život, no.
kámo, stejně tě ještě porazíme, běž si zpátky, zpátky. Ukáž, jak se na tom bodově? Budeš plakat ještě. Už prostě teďka už není možný úplně. Ježíš, vždyť se pod náma v žebříčku pro... O 60 bodů, o 60 bodů. Ale on přijde parkour na řadu a u něj nedoskáče ani jeden checkpoint. Jako, hele, no, takže to já se nebojím. Jako, do teďka jsem si říkal, jako, že to bude super, jako, jo, že tyhle nemůžem, jako, že to nedopadne asi moc dobře, že jsem noob, ale kámo, do teďka, jestli tady mě tady si ze mě děláš prdel a pomluváš mě, tak ty skončíš peklo. Hele, nás trovnula první minihra. Ta nás trovnula úplně. Jinak bychom samozřejmě byli první už, že? Jasně, trovnula, jo, jasný, výmluvy. Hele, podívej si mi do očí tady radši. Já, tak se vsadíme o 10 sabů, kdo bude před kým? Ne, to je dobrý, no. ale už jsem přišel o dost samů o tom. Co to cítím, že by mama raised fucking pussy? I can tell, ne, no jo. Ty Kriso, ne, ty vole. Že to bude. Jo, hello. Ahoj. Mara speaking facts, true.